Dobrý den, jmenuji se Jindřich Pokora a v tomto videu chci nabídnout užitečnou praktickou perspektivu o tom, jak investovat do akcií v roce 2020. Podíváme se na různé předpovědi, na různé scénáře a celé to zasadíme do praktického investičního rámce, abyste si z toho odnesli opravdu něco pro sebe, něco pro svůj investiční finanční život. Pokud se podíváme kolem sebe na zprávy, na internet, najdeme spoustu informací o blížící se krizi, recesi, kolapsu, například Spojené státy, Evropa, Čína, obrovské zadlužení a nejsou to jenom vlády, jsou to také domácnosti, jsou to firmy a tyto dluhy jsou jako závaží a jen se čeká, kde a kdy to praskne, nebo pokud se podíváme, extrémně nestabilní italské banky, které jsou jako tikající bomby, nebo předražené akcie. Index S&P 500 za poslední rok vzrostl o těžko uvěřitelných 30%. Mohli bychom se bavit o extrémně nízkých úrokových sazbách, které nedávají příliš prostoru tlumit případnou ekonomickou recesi. Mohli bychom se bavit o těch stovkách miliard dolarů, eurů, jenů, které byly za poslední roky vytištěny, o případném riziku hyperinflace nebo o tom, jak Německo v roce 2019 téměř technicky vstoupilo do ekonomické recese. A toto je jenom ochutnávka toho, čemu čelíme a co nás může potkat. To je ten kontext, ve kterém se nacházíme. Nicméně toto není úplně novinka. Pojďme se podívat na zprávy za posledních 10 let. Tady vidíme seznam citací slavných investorů, ekonomů nebo dalších osobností opravdu, jak předvídali krizi, katastrofu nebo pokles. Můžeme se podívat květen 2010, Nouriel Roubini. Existují některé části globální ekonomiky, které jsou nyní v riziku recese, dvojitého poklesu. Odsud vidím, že se věci budou jenom zhoršovat, to je tedy rok 2010. Nebo Lakshman Achyutan, to je únor 2012. A Lakshman Achyutan je spoluzakladatel Economic Cycle Research Institute a ten říká, že nová recese je nevyhnutelná navzdory zlepšení těch nejsledovanějších ekonomických indikátorech, tak jako je tvorba pracovních příležitostí nebo nezaměstnanost, růst akcí. Achyutan řekl, že data, která shromáždili od září, tedy od září 2011, předpovídají, potvrzují jeho pohled, že ekonomický růst se zpomalil do takové míry, že pokles je opravdu nevyhnutelný, pravděpodobně do pozdního léta, a to je únor 2012. Pojďme dál, Peter Schiff říká, přichází daleko větší kolaps. Jsem 100% přesvědčený, že krize, kterou budeme mít, bude daleko horší než ta, kterou jsme měli v roce 2008. A dále říká, krize je bezprostřední, nemyslím si, že Obama dokončí svůj druhý termín, aniž by opravdu došlo k poklesu akcí. Investoři do akcí jsou zapomnětliví na ty problémy, které máme. Toto tedy Peter Schiff, rok 2013, nebo Simon Johnson, prezidentství pana Trumpa pravděpodobně způsobí propad akcí a pokles světa do recese a ty politiky proti obchodu způsobí ostrý pokles, tak jako Britové prožívají po jejich hlasování opustit Evropskou unii. To je tedy rok 2016. A také se podívejme na to, kolik bychom prodělali, kdybychom si vzali tyto předpovědi k srdci a opravdu podle toho investovali. Tady na grafu můžeme vidět, jak by se vyvíjelo naše bohatství, či lépe řečeno naše ztráta, pokud bychom se řídili podle vyjádření těchto osobností. Můžeme vidět Jeff Gundlach, Nouriel Roubini, pokles o 60% našich aktiv, kdybychom naše aktiva přesunuli z S&P 500 do dluhopisu. David Levy, minus 33%, Peter Schiff, minus 40%. Tolik bychom tedy prodělali, kdybychom se opravdu řídili názory těchto armagedonistů. Působit negativně, pesimisticky, kriticky je totiž z nějakého důvodu atraktivnější, než hledat cestu, hledat opravdu řešení. Kdybych každé moje video na YouTube bylo o finanční krizi, o tom, jak přijde propad trhu, jak přijde recese, tak bych měl daleko více zhlédnutí a daleko více odběratelů. Pojďme se podívat, co v této souvislosti říká John Stuart Mill. Mill, známý filozof doby před přibližně 150 lety, říká: Spozoroval jsem, že ne člověk, který má naději, když ostatní zoufají,
Ale člověk, který zoufá, když ostatní mají naději, je obdivován větší třídou lidí jako mudrc. Ve skutečnosti být negativní a odmítat smysluplnou akci, to je to, co nás v dlouhém období jen poráží. A všechen tento kontext, který jsme zmínili, tato rizika, to je to, co se kolem nás děje. A zároveň to pro nás jako pro hodnotové investory není esenciálně důležité. Tato rizika je určitě užitečné mít na paměti, ale nemělo by nás to odradit o přemýšlení o výhodných investičních příležitostech. A tady to neznamená, že budu bezhlavě nakupovat cokoliv. Pokud totiž koupím kvalitní podnik, podnik s kvalitním cashflow, kvalitním managementem, nízkým dluhem, opravdu trvanlivou konkurenční výhodou, podnik jehož produkty, služby budou zákazníci chtít nejen příští rok, ale za 5 let, za 10 let, za 20 let, tak mě až zas tak nezajímá, jestli přijde nějaká finanční krize, ekonomická recese, protože tento podnik přežije, protože lidi neustále si budou doma svítit, neustále budou jíst, neustále budou jezdit autem, život bude pokračovat dál. Co s jistotou víme o akcích v roce 2020 je následující a přibližme si to na následujícím příběhu. Někdy na přelomu 19. a 20. století přistoupil Henry Poor, zakladatel slavné finanční firmy Standard & Poor, známe například S&P 500, k Johnu D. Rockefellerovi, vlastnímu vlastníku Standard Oil Trust, tedy to byl nejbohatší člověk své doby, John D. Rockefeller. A Henry Poor se od něj snažil dostat informaci, jak se bude dařit trhu ve spojitosti se Standard Oil. John D. Rockefeller po této otázce tiše kráčel další 2 bloky a pak zamyšleně odpověděl: myslím, že budou fluktuovat. Tedy to je jediná jistota, kterou máme. Trhy budou fluktuovat. A tyto fluktuace nám ve skutečnosti jako hodnotovým investorům dávají příležitost, protože pokud poklesnou ceny, je to příležitost nakupovat levně. A každých několik let tu máme významnější pokles, možná 20-30%. Opravdu jednou za možná 5, 7, 10 let tu máme ještě významnější pokles, tak jako jsme prožili například v roce 2008. Já mám na svém portálu zveřejněné portfolio, kam každý měsíc posílám peníze a téměř každý měsíc do něčeho investuji a vybírám si podle toho, co je kvalitní a co je aktuálně za dobrou cenu. Tedy pokud přijde pokles, já budu rád, protože tak budu mít více investičních příležitostí. A pokud ceny akcí budou růst, tak také svým způsobem budu rád, protože takto bude růst cena mého portfolia. Ve skutečnosti je náročnější investovat, když trh roste, protože v tomto důsledku máme opravdu méně investičních příležitostí. A to je přesně naopak, jak většina soukromých investorů přemýšlí. Většina soukromých investorů chce nebo doufá, že ceny jejich akcí budou růst, ale pokud neustále vkládám své peníze do investicí, tak ve skutečnosti pokles cen mi dovolí nakoupit ty stejné věci za nižší cenu a to zvýší moji dlouhodobou návratnost. A to je také důvod, tento způsob přemýšlení, proč drtivá většina soukromých investorů dosahuje neuspokojivých nebo nulových nebo záporných dlouhodobých výnosů. A v případě finanční krize opravdu kolapsu cen může být v klidu, protože vím, že dlouhodobě bude cena akcí korelovaná s výkonností, opravdu ziskovostí, úspěšností těch konkrétních podniků, které vlastním. A podniky jsou daleko stabilnější než ceny jejich akcí. A podle mé perspektivy bychom měli mít své portfolio strukturované tak, abychom nepropadali panice ani v případě poklesu cen, ani v případě růstu cen, abychom si dovolili být spokojení s tím, co zrovna máme a s tím, co může přijít. A toto je osobní záležitost. Někdo může být plně zainvestovaný a někdo může držet 20 nebo 30% svého portfolia v hotovosti jako ochranu před propadem cen. Hotovost je velmi užitečná a zároveň jednoduchá ochrana, jak se chránit před poklesem cen, protože pokud přijde pokles cen a já mám hotovost, tak jako mám v portfoliu, kam každý měsíc přispívám, protože vím, že další měsíc mi tam přibydou peníze. Tak pokud máme tuto hotovost, tak se chráníme tím, že můžeme investovat levně, můžeme nakupovat levně a tím ve skutečnosti zvyšujeme svou dlouhodobou návratnost. Toto bylo tedy několik myšlenek ohledně mé investiční perspektivy v roce 2020. Sdílejte do komentářů níže, jaká je vaše investiční perspektiva, jak se chystáte na investování v roce 2020. Pokud se vám toto video líbilo, dejte, to se mi líbí. Pokud vás tento obsah zaujal, dejte odebírat, protože
během roku 2020 tu budou přibývat další a další videa ohledně investiční perspektivy, tak jako i konkrétních akcí, tak aby to obohatilo vaši investiční perspektivu, váš finanční život. A já v roce 2020 budu dělat to, co jsem dělal v předcházejících letech. Budu analyzovat, procházet podniky, budu tak spravovat svoje portfolio, rozšiřovat své znalosti a toto všechno budu zveřejňovat na portálu, kde to máte k dispozici. A pokud se vyskytne dobrá příležitost, tak jako se v posledních 2 letech opravdu vyskytovaly kvalitní, výhodné příležitosti, tak budu nakupovat. A přirozeně, pokud cena stoupne natolik, že už za tuto cenu ten podnik přestane mít vysokou návratnost, tak budu přemýšlet o prodeji. A tak to budu postupně řídit svoje portfolio podle toho, co se bude aktuálně dít. A zároveň budu připravený na to, že může přijít pokles trhu o 50, 60 nebo i 70%. Je totiž důležité rozlišovat mezi trhem a jednotlivými podniky, jednotlivými akciemi. Trh jako takový totiž může být velmi předražený, nicméně jednotlivé tituly, jednotlivé akcie předražené být nemusí a já se zaměřuji výhradně na jednotlivé podniky, jednotlivé akcie. Já doufám, že se vám toto video líbilo a těším se na vás v dalším videu.